Chat, jste ready? Dneska budeme hrát Liminal Shift. Hlavně to ne. Jdeme na to. OK, takže... Tady někdo zvoní. Halo? Proč dejchá? What? Já asi půjdu tady, jestli se mi to líbí jako více. Prostě to je balony. Whatever that means. Wonderful. Jo, je to super. Jsou super dnes balony, ano. Ale to nejde otevřít z nějakého důvodu, takže půjdeme tudy. Co to je? Co to kurva je? Proč má takhle se goof? Proč má takovýhle goofá voice? Teda smích, už nemůžu ani mluvit. Pomalu. Něco mě jumpscare, ne? Epic Duck is coming. Já nevím, jestli mým znáte, asi ne, ale... OK. Slyším telefon, ale nevidím ho tady, takže blbý. OK, máme tady nějaký sochy. Máme tady židle samozřejmě, to tady nesmí chybět. Já nevím proč, ale slyším jako nějaký padivný zvuky. Let's close that. Oh goddammit. Oh. A co kdybych to neudělal? Židla? Velká židla! Podívejte se na to, chat. Fuck. Jo, to bylo ty židle. Mně už se tady docela líbí. Mám tady balónky. Mám tady nefunkční světla. To znamená, já nevím. Ale mně se to je fakt jako docela líbí. Taky každý den vidíte velkou židli jako tohle. Ale pas. Proč je všude zamčeno? Ale čau čičo. OK. Kind of like this actually. Exit. To je reálný exit, anebo je to jenom lež? Můžu tam jít? No to byla superově. Hello! Wow. No, čus, jak se máš? Dobrý? Ok. Dobrá hudba. Ok. Exit. Klasik. Dejte mi aspoň baterku. Jo takhle. I see. A teď tam dojdu, ne? Wow. Tohle se bude hodit na hledovku.
No ta hra asi po mě chce, abych tam skočil, co? OK, let's do it. Když mohl bych to dělat takhle. Vidíte? Já jsem extrémně smart. OK, to se mi seká. OK. To jsou nějaký jako dlouhý skluzavky, já si to asi nepamatuju. God damn! Mhm. Co bylo? Tohle je trošičku creepy, ale jenom trochu, že jo? Oh, hello! Hello, hello! Ty vole! Už mi to nelíbí. Už se mi vůbec nic nelíbí tady. Koukejte na to chat, tohle je super, ne? Vidíte to? To je takový banger. To je takový banger. Můžu mít s kluzavkou, prosím. Jako chat, kdybyste tady byl na dovolený, rádi byste se tady takhle lehli a chillovali. Já si myslím, že by to bylo OK docela. Takže, tady máme další skluzavky. A co jdeme tady? Jdeme nahoru, aha. Jdeme s kluzavkou. Že jo? Jo, takhle. To je voda. I see. Co, kam mám jít? Oh! Hello! Jedu asi někam jinam, no. To je možná ještě horší, ale... OK, tam je téma, tam nejdu. Jako cením skluzavku, to je docela banger. Hello guys. Nebudete se hýbat třeba jako takový ten pojebaný anděl, nebo jako SCP-173. OK. Nic neuděláte, ne? Dobrý. This is cool. Jdeme nahoru. To rozsvítilo. To je super. Jinak na konci videa ještě budeme dělat tier list, takže se na to připravte, budeme ratit společně Liminal Spaces. Pokud tohle se bude premiéra, tak můžete hodnotit v chatu taky. To se nespíš gum. Hello! OK, teď jsem má spadla, ono je to asi jedno. Jde co, já to jumpnu. To je zajímavý jako... OK, tady už se to sklidnilo, tady už není takový jako děsivý. Já neříkám jako, že jsem se bál nebo tak. Where do I go?
Já jdu rozhodně zpátky. Jedu celou dobu fakt zpátky. My jsme teďka nahoře. Aha. To všechno dává smysl. Já nevím proč, ale mi se to zase líbí. Ale tak asi jdeme tamhle. Nebo jakoby... Musím prozkoumat ještě ty části, ve kterých jsem nebyl. Tak já jdem na to. OK. Tady nic nevidím. Kluzavka. Jedeme. Jedeme, boys. Tady už se mi to líbí, tady už to víc lepší. OK, zajímavý. Tak, počkej, já jsem se ani nemohl vybrat. Že to moc bude epický. No to moc se nejde teda. OK, hodně solidní skluzavka. Excuse me. Oh. No to je early access vlastně. Takže teďka jdeme na Liminal Space tier list. Jste ready? Já teda jo. Napište všichni v chatu ano, jinak nezačneme. A nebudeme moc pokračovat. Já čekám. Já čekám. Tak já si dám takovou menší pauzu a jdu na základ. A vy napíšete všichni do chatu ano. Jinak uvidíte ten mazec, OK? Takže máme tady Peak, Fire, OK, Mech, Not Scary, Boring. Takže začneme s tím Liminal Spaces. Tohle má to nějaký efekt, ale je to mech. Tohle už je trochu lepší, ale mohlo by to být pořád lepší, takže to dáme asi do mech. Zatím všichni tyhle byly nic moc, prostě jsou mech. Puzzle Rooms, tohle je OK. Tohle je mech, I'm sorry. Jsem možná moc přísnej, ale musíme být přísnost nade všem. Tohle je OK. OK, tohle je OK, jo. Nějaký... Co to je? Dáme to do Not Scary.